Rychlobruslařka Martina Sáblíková uzavřela svoji sezonu 13. vítězstvím v hodnocení světového poháru na dlouhých tratích. Letošní zimu ji navíc bude připomínat i další zlatá medaile z mistrovství světa. Když Martina Sáblíková poprvé vyhrála hodnocení světového poháru na dlouhých tratích, bylo jí jen 19 let. Od té doby svět rychlobruslení prošel velkými změnami. Tak ono se to hodně obměnilo těch světových pohárů. Myslím si, že bývalo víc, že se jezdila 2x5 km trať, což samozřejmě tomu bodovému náskoku třeba u mě dělalo hrozně moc, takže v tom jsem měla výhodu. Letošní už 13. triumf byl pro českou rychlobruslařku nejdramatičtější ze všech. Dotírající Kanaďanka Isabel Weidemanová ji totiž v posledním závodě sezóny porazila a Sáblíková svoje vedení uhájila o pouhé 4 body. Pro mě to bylo asi hodně emotivní, protože já jsem si nespočítala vlastně vůbec rozdíly na Isabel. Potom, když to říkal vlastně ten moderátor, tak já jsem mu nevěřila, že to pak naskákalo na tabuli, tak jsem říkala ty o 4 body. Teď Martinu Sáblíkovou čeká zasloužený odpočinek. Já budu hrozně ráda, že budu teďka chvilku doma, že nebudu muset nic dělat a na to se snažím myslet a koncentrovat, protože opravdu ta sezona byla náročná a jak říkám, jsem ráda, že jsem doma.